kapitola 0 až 20b, strana 13, cvičení 1. První slovní úlohu jsme vypočítali, pustíme se do té druhé. Přečteme si Svazek řetkviček stojí 12 korun a květák stojí o 7 korun více než svazek řetkviček. Kolik korun bude stát květák? Znázorníme na ose. Tak, vezmeme si třeba zelenou, svazek stojí 12 korun, takže to je 10, 11, 12. Zapíšeme a ještě jednou zapíšeme 12. Tak. Vememe si jinou barvičku, květák stojí o 7 korun více. Takže to znamená 12 a o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7 korun více. To je 12 a ještě o 7 korun více. Takže o více znamená přičítat plus 7. Můžeme vypočítat. 12 plus 7 rovná se 19. Na osu zapíši a vrátím se k otázce. Kolik korun bude stát květák? Odpovím. Květák bude stát 19 korun. Podařilo se nám vypočítat i druhou slovní úlohu.